V Litvínovském zámku Valdštejnů je další ze skvělých výstav, které vás vtáhnou do děje. Tentokrát se ocitnete ve světě Malého prince. Projdete se kouzelným lesem, převalující se mlhou a na chvíli zapomenete na každodenní starosti. Autorkou je animátorka, ilustrátorka a fotografka Eliška Podzimková. Skromně působící umělkyně ilustrovala nejnovější vydání stejnojmenné světoznámé knihy pro nakladatelství Albatros. Výstava s knihou úzce souvisí. Jako základ posloužily fotografie z její cesty po Islandu. Tamhle Brzo. Je malinký kráter, kde malý princ si dá vajíčka na pánvi. Všechno ty nápady většinou vznikaly až během té cesty, když jsme jezdili a objevovali všude kolem a mě napadalo, kde bude sedět zeměpisec a kde bude pian pít vodopád a tak. Takže to bylo takový hezky spontánní a moc jsem si to užila. Výsledné obrazy jsou kombinací fotografie a ilustrace. Svět z knihy je nyní přenesený do zámeckých prostor a v ruce vám doslova ožije. Stačí mít v mobilním telefonu nainstalovanou aplikaci Artivive. Jsem moc ráda, že můžeme mít Malého prince na zámku, neboť je to absolutně nejvhodnější prostor, který kdy v Litvínově pro pořádání výstav a nejen výstav, ale i koncertů a dalších společenských událostí byl. Říká starostka města Kamila Bláhová, pro kterou je Malý princ srdeční záležitostí. Už od dětství mám Malého prince ráda, ale řekla bych, že čím víc stárnu, tak tím v něm objevuju další a další kouzlo. Stejně tak můžete v Litvínově objevovat svět Malého prince Elišky Podzimkové. Neprozradíme ale vše, abychom vás nepřipravili o překvapení. Obří mechové vejce vám ale rozhodně ukázat musíme. Islandské zvířátko skokůr, jo. A vy máte, ono teda občas něco kousne třeba, jo, ale... Když jste hodný, tak ho můžete ošahat a pak tamhle u stolečku se ho pokusit po hmatu nakreslit. Není to úplně jednoduchý. Eliška Podzimková se už stihla proslavit i ve světě. Má na svědomí spot pro Jamieho Olivera, či obsadila titulní stránku newyorského deníku Metro. Knihu Malý princ s jejími ilustracemi si mohli lidé koupit na vernisáži i s osobním věnováním. Konkrétně dáme tam, napište tam. Evě. Aplikace funguje i v knížce, takže si to můžete odníst domů a koukat i doma na animace. Výstava bude na zámku přístupná až do 22. října. Prohlídky jsou od úterý do neděle a je nutné mít rezervaci. Je potřeba poděkovat zastupitelstvu města, které uvolnilo finanční prostředky, je potřeba poděkovat svazku, dobrovolnému svazku obcí v Krušnohoří, který taktéž uvolnil finanční prostředky a spolupodílel se na financování, ale je také zapotřebí poděkovat všem organizátorům, samozřejmě Elišce Podzimkové, která udělala nádhernou výstavu tady u nás v Litvínově. Myslím si, že se tady hodně snaží mít výstavy, které zabaví jak dospělí, tak děti a snaží se tady mít zajímavé věci. Vzbudili jsme ve vás zvědavost? Tak určitě dorazte do Litvínova. Zámek najdete hned v centru města.